Moje 9letá dcera se na Štědrý den probudila a našla vzkaz. Potřebovali jsme od tebe pauzu. Nevolej. Celá rodina odjela na plážový resort bez ní. Když jsem to zjistila, neplakala jsem. Udělala jsem tohle. O 4 dny později našli něco na kuchyňském stole a začali křičet. Probudila jsem se, když mi telefon vibroval na nočním stolku, jako by se snažil uniknout. Štědrý den, 6:12 ráno. Příliš brzy na cokoliv kromě nouzových situací nebo letů, na kterých jsem rozhodně nebyla. Chytila jsem ho, stále napůl zamotaná v hotelových prostěradlech. Mami, zašeptala moje dcera Zara. Okamžitý adrenalin. Posadila jsem se rovně. Zaro, co se děje? Ticho, malý nádech, a pak, myslím, že je něco špatně. Dům je prázdný. Tato věta mě zasáhla silněji než jakýkoliv budík. Spadla jsem nohama z postele a postavila se, levný koberec byl studený pod mýma nohama. Byla jsem v dalším anonymním hotelu na letišti, hodinu letu od domova, protože malé městské nemocnice se nezajímají o to, že jsou Vánoce, když se topí v chřipce a mají málo doktorů. Pokrytí během svátků je povinné a tento týden jsem byla na řadě já. Říkala jsem si, že je to v pořádku. Zítra se vrátím. Zara milovala moje rodiče, její prarodiče, a moje mladší sestra Samantha tam byla se svými dětmi, Owenem a Quinnem. Plný dům, zabudovaný chaos, zabudovaný chůvy. Jenže teď moje 9letá zněla, jako by stála na okraji útesu. Dobře, řekla jsem, snažíc se, aby můj hlas zněl klidně. Řekni mi, kde jsi. V mém pokoji, zašeptala. Ale je to příliš tiché. Nenormální ticho. Dobře, dej mě na reproduktor. Tak, projdeme si dům spolu. Slyšela jsem slabé pípnutí, když přepínala režimy, pak šustění přikrývek, když vstala. Dobře, řekla. Dobře. Otevři své dveře a řekni mi, co vidíš. Na chodbě jsou rozsvícená světla, řekla. Babička je vždycky večer vypíná. Uložila jsem si to. Někdo na chodbě? Ne, jen to světlo. Dobře, jdi směrem k obýváku. Její kroky zněly malebně a dutě přes telefon. Dokázala jsem si představit chodbu, rodinné fotografie, které jsem pověsila, zrcadlo, na které si moje matka vždycky stěžovala, běhoun, který jsem koupila ve slevě mezi nočními směnami. Všechno to bylo moje. Všechno to bylo zaplaceno unavenými kostmi. Jsem v obýváku, řekla. Televize je vypnutá. Dědečkova deka je pryč. Můj srdeční tep se zrychlil. Je stromeček rozsvícený. Ozdobili jsme ho minulý týden, já, Zara a Quinn, zatímco Owen předstíral, že je příliš cool a stále se snažil o vrcholnou ozdobu. Na chvíli se odmlčela. Jo, světla jsou rozsvícená, ale není tam šálek kávy. Dědeček vždycky má kávu. Bylo to tak malý detail, ale něco na tom mi obrátilo žaludek. Dobře, řekla jsem. Zkontrolujme příjezdovou cestu. Jen nahlédni přes závěs. Přešla a slyšela jsem jemné syčení pohybujícího se látky. Mami, řekla, hlas se jí zmenšoval. Babiččina auto je pryč. A dědečkovo auto a auto tety sem taky. Takže žádný rychlý výlet pro kávu. Pomalu jsem se nadechla. Dobře, pamatuj, že mluvili o tom, že odjedou brzy na plážový resort. Možná jen bez mě, řekla. Nevzbudili mě. Nic neřekli. Ta část se mi zasekla v krku. Možná je tu vzkaz, řekl jsem, držíc se jakéhokoliv scénáře, který jsem mohl najít. Zkontroluj kuchyňský stůl. Někdy lidé nechávají vzkazy, když odcházejí. To byl ten okamžik, kdyby v jiné rodině vzkaz říkal něco jako, běžela jsem do obchodu. Brzy se vrátím. Mám tě ráda.
Sněz sušenky, poslouchal jsem, jak kráčí. Jsem v kuchyni, řekla. Tady je papír, jako vytržená stránka z notýsku. Můj puls začal bušit. Zvedni to, řekl jsem. Co to říká? Šustila papírem, nadechla se a přečetla, zakoktávajíc se u prvního slova. Potřebovali jsme od tebe pauzu. Nevolej. Hotelový pokoj se stal velmi, velmi tichým. Ne proto, že by tam nebyl žádný hluk. Byl plný hučící klimatizace, vzdáleného bouchání dveří, někoho se smějícího na chodbě. Ale uvnitř mé hlavy všechno stichlo a ostře se vyjasnilo. Tlačil jsem prsty do čela. To je všechno, co to říká. Ano, její hlas se zlomil. Mami, udělal jsem něco špatného. Ne, řekl jsem okamžitě. Rozhodně ne. Ten vzkaz je špatný. Bylo špatné, že ho nechali, a bylo špatné, že tě opustili. Šel jsem k malému oknu a zíral ven na generické parkoviště, jen abych měl něco, na co se mohu dívat, co nebylo moje vlastní odraz. Dobře, řekl jsem. Uděláme rychlou kontrolu. Zůstaň na lince. Zkontroluj pokoj babičky a dědečka. Její kroky teď trochu táhly. Babiččina postel je ustlaná, řekla po chvíli. Její kufr je pryč. Dědečkův také. Kde byly jeho boty, je prach. Donutil jsem se k dechu. Dobře, zkontroluj Samantin pokoj. Šla chodbou. Pauza. Pak její kufr je také pryč. A dětské věci. Ovenův switch tu není a Quinina jednorožec je pryč. Malé nadechnutí. Vždycky si je berou, když někam jedeme. Samozřejmě, že vzali Quinina jednorožce, ale ne Zaru. Sedl jsem si na okraj postele, protože pokud ne, spadnu. Dobře, řekl jsem. Zkusím zavolat babičce. Zůstaň na lince se mnou. Jen buď chvíli potichu. Dal jsem Zaru na stlumení a vytočil jsem svou matku. Hned na hlasovou schránku. Můj otec, hlasová schránka. Samantha, hlasová schránka. Ani zvonění. Ani polovičaté, omlouvám se, teď nemohu mluvit, zrušil jsem stlumení Zary. Dobře, stále jsem tady. Věděla jsem to, zašeptala. Šli na pláž beze mě. Její hlas se mnou tehdy něco udělal. Nebylo to pláč. Slyšel jsem ji plakat předtím. To bylo tiší, ploché, jako by se už snažila zmenšit, aby si jí svět nevšiml. Potřeboval jsem dalšího dospělého. Jakéhokoliv dospělého. Bohužel, to mě zanechalo s Rédem. Reed nebyl krev, jen dlouholetý přítel rodiny, který se nějak stal trvalým doplňkem našich rodinných skupinových četů a dovolených. Měl názory na Seinfelda a talent být vždy poblíž, když bylo volné jídlo. Projel jsem jeho jméno a stiskl zavolat. Zvedl to na druhém zvonění přes hlasitý hluk, děti křičely, voda v pozadí, co znělo podezřele jako mixér. Naomi. Ahoj, Mary. Kde jsou moji rodiče? Zeptal jsem se. Zaváhal. Úha, jsou tady. Zkus to znovu. Slyšel jsem někoho na pozadí se ptát, je to Naomi. Pak tišeji. Nedávej mi jen tak telefon. Rédův hlas se snížil. Říkali, že víš. Reed, řekl jsem, každé slovo přesné. Kde jsou? A kde má být moje dcera právě teď? Vydechl. Jsme v resortu. Odešli brzy, aby se vyhnuli dopravě. Tvoje máma říkala, že Zara bude v pořádku na pár hodin. Samantha říkala, že potřebuje pauzu, protože Zara byla citovaně extra. Myslím, že ji měli později vyzvednout. Nebo možná, pokud dokončíš tu větu, přijdu do toho resortu a odstraním ti hrtan plastovou lžičkou. Udělal malý, vyděšený zvuk. Podívej, já jsem se jen přidal, rozumíš. Neudělal jsem plán.
Přesto si přišel. Řekl jsem. Zavěsil jsem, než jsem řekl něco, co by mohlo lékařské komisi vadit. Mami, zeptala se Zara. Jsi tam ještě? Ano, řekl jsem. Jsem tady a vracím se domů. Ale jsi v práci, zašeptala. Je mi to jedno. Zkontroloval jsem čas. Kdybych teď odešel, mohl bych možná stihnout let před 8. Možná být doma před polednem. Možná. Poslouchej, řekl jsem, zavolám paní Martinové. Přijde k vám, aby s tebou zůstala, dokud tam nedorazím. Dobře. Naše sousedka, paní Martinová, byla taková důchodkyně učitelka, která měla klíč od každého domu a 6. smysl pro to, kdy děti potřebovaly sušenky nebo hranice. Zara ji milovala. Důvěřoval jsem jí. Neotvírej dveře nikomu kromě ní, řekl jsem. A měj dům zamčený. Dobře, Zara si odkašlala. Zůstanu na telefonu, dokud tam nedorazí, řekl jsem. Přepnul jsem na trojité volání a zavolal paní Martinové. Zvedla to na druhém zvonění. Požehnaná. Naomi, je všechno v pořádku? Ne, řekl jsem, ale bude. Potřebuji laskavost. Velkou. Vysvětlil jsem ve 3 větách. Její hlas se s každou větou ostřeji zvyšoval. Budu tam za 5 minut, řekla. Zara, miláčku, teď hned přijdu. Neboj se. Nejsi sama. Dobře. Dobře. Zara zašeptala. Když jsem slyšel, jak se na Zarině straně otevírají přední dveře a paní Martinová je slyšet na pozadí, nějaká malá, stažená část mě se uvolnila. Vytáhl jsem aplikaci letecké společnosti s třesoucíma se rukama. Nejbližší let domů odlétal za 1 hodinu a 40 minut. Nemocnice mě zarezervovala do hotelu poblíž letiště druhého města, ne našeho, takže jsem měl ještě asi 45 minut jízdy, abych se tam dostal. Jinými slovy, žádná rezerva. Přesto jsem to zarezervoval. Ceny na dovolenou na poslední chvíli jednosměrně. Můj telefon zavibroval s potvrzením a můj bankovní účet tiše panikařil. Na sebe jsem natáhl oblečení, nacpal své věci do příručního zavazadla a nechal polovinu svého života roztroušenou po hotelovém pokoji. Úklidová služba si mohla nechat zvlhčovač a důstojnost. Zara, řekl jsem, když jsem se vrátil k jejímu hovoru, zatímco jsem běžel chodbou. Jsem na cestě na letiště, paní Martinová je tam s tebou, že? Jo, řekla. Slyšel jsem, jak na pozadí hučí televize. Kreslené filmy byly puštěné příliš nahlas. Dělá horkou čokoládu. Dobře, řekl jsem. Zůstaň s ní. Zavolám z letiště. Dobře. Doprava už se začínala hromadit na Štědrý den. Každý šel někam, kde skutečně chtěl být. Moje noha poskakovala, jak jsme se pomalu posouvali vpřed. Když jsem dorazil na letiště, mé srdce bušilo tak dlouho, že to připomínalo pozadí hluku. Běžel jsem terminálem, proklouzl jsem skrze hadovitě se vinoucí bezpečnostní frontu s dostatečnou zoufalostí v očích, že mě pustili dál, a dostal jsem se k bráně právě ve chvíli, kdy oznamovali poslední nástup. Jste na to těsně, řekl agent, když kontroloval mou palubní vstupenku. Moje dcera je doma sama, řekl jsem. Protože moje rodina zapomněla, co slovo rodina znamená. Něco v mém hlase muselo zapůsobit. Jen přikývla a gestem mě pustila dál. Když jsem konečně dorazil domů, Zara vyběhla ven, vlasy jí létaly, ponožka jí klouzala na verandě. Narazila do mě tak silně, že jsem udělal krok zpět. Jsem tady. Pořád jsem říkal do jejich vlasů. Jsem tady. Mám tě. Jsem tady. Odtáhla se jen natolik, aby se na mě podívala, oči červené a široké. Mami, zašeptala, udělala jsem něco špatně. Jsou chvíle v medicíně, kdy víte okamžitě,
že pokud uděláte chybu i jen trochu, někdo zemře. To bylo jako to, jenže pacientem byl pocit, že moje dítě je chtěné. Držel jsem jí tvář v dlaních. Ne, neudělala si nic špatného. Oni ano. Poznámka je na kuchyňském stole, řekla paní Martinová tiše. Už jsem jí nedovolil se na ní podívat znovu. Vzal jsem poznámku a přečetl si ji vlastníma očima. Potřebovali jsme od tebe pauzu. Nevolej. Ani se neobtěžovali ji podepsat. Moji rodiče, moje sestra. Lidé, kteří plakali, když se narodila, se hádali o to, kdo ji bude držet jako první. Každýkrát, když zakašlala, jí říkali naše malé zázrak. Poznámku jsem složil a vložil ji do tašky. Důkaz. Suvenýr. Ještě jsem to nevěděl. Vložil jsem poznámku do tašky a držel Zaru o něco pevněji. Neměli tušení, co spustili. A za 4 dny vejdou do toho domu a budou litovat všeho. Nezačalo to poznámkou na stole. Přál bych si, aby to tak bylo. Přál bych si, aby byl jeden velký okamžik, na který bych mohl ukázat a říct, tady. Tady se všechno rozpadlo. Ale takové věci se nerozpadnou najednou. Pomalu se opotřebovávají jako závěs. Přestanete si toho všímat, dokud se dveře neodlomí. Jsem nejstarší. Samantha je nejmladší. To by mělo říct většinu příběhu. Já jsem byla ta, která si pamatovala účty, schůzky, narozeniny. Ona byla ta, která si pamatovala zábavu. Naši rodiče tuto dohodu podporovali. Naomi je zodpovědná. Samantha je živá. Tyto nálepky se staly našimi pracovními popisy. Když jsem dokončila lékařskou školu, držela jsem věci pohromadě tak dlouho, že to připadalo normální. Moji rodiče byli na mě hrdí, ano, ale také velmi pohodlní s myšlenkou, že zodpovědná znamená být k dispozici pro emocionální práci, finanční pomoc, péči o děti, cokoliv. Když jsem si konečně po rezidenci koupila dům, byli to oni, kdo navrhl, abychom se nastěhovali, abychom pomohli se Zarou. Záře byla tehdy 5 a Jason, můj ex-manžel, už byl napůl venku z emocionálních dveří. Nabídka se zdála jako stabilita, takže jsem řekla ano. Netrvalo to dlouho a uvědomil jsem si, že jsem pozval 2 další dospělé, aby žili v mém domě, zatímco jsem pracoval 60 hodin týdně. Pak se k nám přestěhovala také Samantha, po rozchodu, který ji zanechal se 2 dětmi, Owenem a Quinnem, a nikde, kde by se dalo levně bydlet. Jeden dočasný týden se proměnil v měsíce. Měsíce se proměnily v roky. A nějak jsem byl jediný, kdo za cokoliv platil. Hypotéka, energie, internet, streamování, potraviny, pojištění. Pokud to mělo účet, mělo to moje jméno. Když jsem to jemně zmínil, má matka si stiskla hruď a řekla, děláme, co můžeme. Kromě toho, ty vyděláváš víc než kdokoliv z nás kdy. Možná to byla pravda. Ale respekt nestojí peníze. A nějak to byla vždy ta věc, které bylo nejméně. Horší než finance bylo, jak se chovali k Záře. Je citlivá, zamyšlená, taková, která cítí věci hluboce a všimne si každé změny tónu. Moje rodina to brala jako vadu. Má matka ji nazvala příliš křehkou. Můj táta dodal dramatickou. Samantha řekla, že se musí otužit, jako by 9leté děti měly mít vestavěnou zbroj. Když se Zara na večeři cítila přetížená, posmívali se jí. Když plakala u smutné reklamy, povzdechli si. Jednou řekla mé matce, že nemá ráda hlasité hlasy, a má matka se zasmála a řekla, no, vybrala si špatnou rodinu, že? To mi zůstalo v hlavě týdny. Snažil jsem se zasáhnout, ale pokaždé, když jsem to udělal, obvinili mě, že ji rozmazluji nebo že projektuju ze své práce. Ironie toho, že mi lidé, kteří by si nekoupili zubní pastu, aniž by se nejprve zeptali, říkali, jak vychovávat své dítě, mi není cizí.
Přesto jsem věřil v rodinu. Věřil jsem v myšlenku, že i vadní lidé mohou být přítomní, když to má význam. Když tedy Samantha před několika měsíci navrhla vánoční výlet na pláž, velkou rodinnou akci, všechny nás dohromady, řekl jsem ano, i když byly peníze napjaté, i když bych se k nim musel připojit později, protože jsem měl přidělenou povinnou směnu na Štědrý večer v jiném městě, trvali na tom, že se o Zaru dobře postarají, že bude obklopena lidmi, kteří ji milují. V noci před odjezdem Zara tiše řekla, někdy jsou zlí, a já nevím proč. Objímal jsem ji a řekl jí, že je v bezpečí. Věřil jsem tomu, protože jsem to potřeboval. Další ráno jsem odešel do práce před východem slunce a zatímco jsem šil cizím lidem a odpovídal na výzvy, oni zabalili své věci a odjeli na pláž bez ní, nechávajíc mou 9letou dceru za sebou s ničím jiným než s ručně psaným vzkazem. Když jsem se vrátil a sundal Zaru z mého kabátu, první věc, kterou jsem udělal, nebylo křičet, plánovat nebo zapálit dům. Nakrmil jsem ji. Neustále tvrdila, že není hladová, ale její ruce se třásly a nesnědla víc než pár soust toastu s paní Martinovou, takže jsem udělal grilovaný sýr a rajčatovou polévku, klasické pohodové jídlo, terapii schválenou doktorem, a seděl jsem s ní, dokud nesnědla polovinu sendviče. Teprve pak přestaly její oči uhýbat k předním dveřím, jako by očekávala, že někdo vyskočí a zakřičí, mám tě. Nikdo to neudělal. Když paní Martin nakonec odešel s přísnými pokyny, aby mi zavolal, pokud si jen pomyslím, že potřebuji pomoc. Položil jsem Zaru do své postele, zatáhl závěsy, přepnul televizi na něco jemného a sledoval, jak usíná během několika minut. Děti po strachu tvrdě usínají. Dospělí se jen tváří, že se nic nestalo. Vrátil jsem se do kuchyně. Poznámka ležela na pultu jako důkaz na místě činu. Potřebovali jsme od tebe pauzu. Nevolej. Stále to nepůsobilo skutečně. Ne proto, že bych nevěřil, že moje rodina je schopná krutosti. V tom byly vždy dobré, ale kvůli naprosté bezstarostnosti toho. Roztržená stránka z notýsku, škrábanec, pokrčení rameny přetvořené na rukopis. Vyfotil jsem si poznámku, prázdné háčky, chybějící zubní kartáčky, všechny tiché důkazy, které zabalili a odešli. Všichni kromě Zary. Dokumentovat. Zhodnotit. Naplánovat. Instinkt triáže byl automatický. Naléhavý. Zara. Vážný. Detoxikace prostředí, v němž se topila. Neurgentní. Všechno, co nebylo ona. Když se později probudila, stočili jsme se na pohovce a sledovali film. Takový, kde nedorozumění vedou k písním místo k terapeutickým účtům. Tiskla se ke mně, jako by se chtěla ukotvit. Kde myslíš, že teď jsou, zeptala se. U bazénu, řekl jsem. Upřímnost teď záležela. Myslíš, že se vrátí dnes večer? Myslím, že se vrátí, až je resort vyhodí, řekl jsem. Ale ty a já tu nebudeme. Zívala na mě. Odcházíme? Ano, řekl jsem. Bereme si naši vlastní malou dovolenou. Její oči se rozjasnily, křehké, ale nadějné. Bude horká čokoláda. Bude horká čokoláda, dokud mě nebudeš prosit, abych přestal. Tiše se zasmála. Bylo to skoro smích. Poté, co znovu usnula, jsem začal volat. Nejprve kolegovi, který pronajímá malý zařízený byt poblíž nemocnice cestujícím sestrám. Minulý rok jsem za něj pokryl den díků vzdání, když on onemocněl. Můžeš ho mít, jak dlouho potřebuješ, řekl. Pošlu ti kód na dveře. Poté jsem zavolal právníkovi, příteli, kterého jsem kdysi zašil poté, co prohrál hádku s barovou stoličkou. Odpověděl, jako by očekával, že řeknu něco sarkastického. Místo toho jsem řekl, musím dostat lidi z mého domu. Okamžité ticho. Platí nájem, zeptal se.
Žádná smlouva. Ne. Doručují tam poštu. Ano. Dobře. Jsou to čočky. Můžeš odvolat povolení k pobytu. Dejte to písemně. Dejte jim krátkou lhůtu. Poté začnete proces vystěhování, pokud stále skvatí. Můžu vyvěsit oznámení, zatímco jsou pryč. Je to ideální. Méně dramatu. Chvilka. Naomi, jsi v pořádku? Jsem na cestě, řekl jsem. Další ráno, na Štědrý den, jsem řekl Zare, aby si zbalila své oblíbené věci. Oblečení, knihy, plyšového lišáka, malou lampičku, kterou měla ráda. Zabalil jsem zbytek. Školní potřeby, útěšné předměty, kresby, které si přilepila na zeď. Nevracíme se, zeptala se. Vracíme se, řekl jsem. Ale ne s nimi. Její red se zajáté řásl. Jako ta poznámka. Ne jako ta poznámka. Nechali tě, abys měla pauzu. Beru tě, abys byla v bezpečí. Pomalu přikývla a naložili jsme všechno do mého auta. Pak přišel poslední krok. Prošel jsem domem naposledy. Nedotkl jsem se jejich sentimentálního haraburdí ani nevybavil jejich pokoje dohola. Nic jsem nevyhazoval z okna. Bylo to lákavé. Neodplatil jsem. Jen jsem vytiskl 3 kopie oznámení. S okamžitou platností je vaše povolení k pobytu v této nemovitosti zrušeno. Máte 7 dní na to, abyste si odstranili své věci. Pokud tak neučiníte, dojde k formálnímu vyklizení. Nekontaktujte Zaru. Komunikace probíhá pouze přes mě. Podepsal jsem se. 1 kopie šla na kuchyňský stůl, přesně na místo, kde byla jejich poznámka. 1 na vnitřní stranu předních dveří. 1 na postel mých rodičů. Pak jsem zamkl, zkontroloval okna, nastavil alarm a vyšel ven s malou rukou mé dcery obtočenou kolem mé. Byt byl malý. Skřípající pohovka, tenké zdi, taková kuchyň, kde můžete stát na jednom místě a dotknout se všeho, ale bylo tam ticho. Bylo to naše. Té noci jsme se Zarou posadili na nafukovací matraci, jedli jsme pad thai s sebou a dívali se na kreslené filmy na mém notebooku. Je to jen na Vánoce, zeptala se. Uvidíme, řekl jsem. Jak se tu cítíš? Rozhlédla se zamyšleně. Je to malé. Jo, ale je to hezké, dodala. Nikdo nekřičí na televizi, že? Řekl jsem, fotbal byl osobností v tom domě. Zasmála se. Malé, ale skutečné. A poprvé po dlouhé době se ticho cítilo klidně, místo aby bylo nebezpečné. Někde hodiny daleko si moje rodina pravděpodobně stěžovala na předražené nápoje u bazénu a spáleniny od slunce. Bylo mi to jedno. Poprvé za roky jsem mohl slyšet své myšlenky. A Zara mohla dýchat. Vrátili se 4 dny poté. Věděl jsem, kdy se to stalo, protože můj telefon začal zvonit znovu a znovu. Nejen 1 nebo 2krát. Takový vzor volání, jaký mají lidé, když panikaří a chtějí, abyste pro ně něco vyřešili. Nezvedl jsem to. Zara a já jsme seděli u malého stolu v bytě a společně jsme malovali. Nemluvila moc, ale už nevypadala vystrašeně, jen unaveně. A každých pár minut se na mě podívala, jestli jsem tam stále. Můj telefon znovu zavibroval. Tentokrát jsem to zvedl, protože jsem potřeboval slyšet jejich hlasy, nespoléhat se na představivost. Byla to moje matka. Naomi, řekla bez dechu. Kde jsi? Kde je Zara? Proč je dům prázdný? Udržel jsem tón klidný. Je se mnou. Je v bezpečí. Nastalo malé, ohromené ticho. A pak se v pozadí ozval hlas mého otce. Nekřičel, jen byl překvapený a rozhněvaný způsobem, který jsem dobře znal. Vzala si ji. Vzala si holku a opustila dům. Hlas mé matky se vrátil,
napjatý. Proč bys to dělala? Vrátili jsme se domů a všechno bylo tiché. Nevěděli jsme, co se stalo. Nechal jsem oznámení, řekl jsem. Na stole. Viděli jsme to, řekla, její hlas se napínal. Říká, že nás vyháníš z domu. To přece nemůže být pravda. Je, řekl jsem tiše. Můj otec se pak plně připojil. Naomi, nemůžeš jen tak vyhodit svou rodinu. Žili jsme tam roky. Ty jsi žila v mém domě roky. Opravil jsem to jemně. A ty si nechal mou dceru samotnou, aniž bys mi to řekl. Neskontroloval si ji. Nezavolal si ji. Nechal si ji probudit se a najít prázdný dům. To není fér, řekla má matka tiše. Vraceli jsme se. Kdy? Zeptal jsem se. Po snídani v resortu, po plavání, po tom, co jsi vzpomněl, že existuje. Neodpověděla. Chvíli jsem slyšel jen tiché hádání mezi mými rodiči a Samantou. Nešlo o křik, spíše o 3 lidi, kteří se snaží něco vysvětlit sami sobě, než to vysvětlí mě. Nakonec se probojoval Samanta hlas. Naomi, tohle se přehání. Nechtěli jsme, aby se bála. Jen jsme potřebovali prostor a ty tak moc pracuješ. Mysleli jsme, že bude v pořádku. Vydechl jsem dlouhý dech. Nebyla v pořádku. Byla vyděšená. Myslela si, že se vám všem něco stalo. Myslela si, že udělala něco špatného. A ty si jí nenechal žádný plán. Nechal si jí vzkaz, aby ti nevolala. Nemyslela jsem to tak, zašeptala má matka. Vím, co si myslela, řekl jsem. Ale musím se podívat na to, co to způsobilo. Na druhém konci byl tichý zvuk, skoro jako by plakala, ale snažila se to skrýt. Část mě bolela, když jsem to slyšel, ale jiná část, ta, která držela Zaru, zatímco se třásla, zůstala pevná. Máš 6 dní na to, abys vyklidil své věci, řekl jsem. Nebudu o tom diskutovat. Neměním názor. Naomi, řekl můj otec, hlas těžký. Roztráž tuto rodinu. Zavřel jsem oči. Tati, držím svou rodinu pohromadě. Moji Nazaru a mě. To je teď všechno. Žádný křik následoval. Jen ohromené ticho. Pak jsem hovor ukončil. Nepřestali se snažit. Samozřejmě, že zprávy přicházely vlnami. Zmatení, bolest, frustrace, malé pokusy o vyvolání viny. Neodpověděl jsem. Soustředil jsem se na Zaru, na to, abych byt udělal známým. Vařili jsme jednoduchá jídla, dívali se na filmy, uspořádali její věci úhledně kolem malé ložnice. Každou noc spala o něco hlouběji. O pár dní později, když jsem šel do nemocnice, se pokusili přijít osobně. Sestra mě odvedla stranou. Tvoje rodina je venku, řekla. Chceš, abych tě vzala zadním vchodem? Téměř jsem řekl ano, ale vyhýbání se funguje jen tak dlouho. Promluvím si s nimi, řekl jsem. Stáli blízko hlavního vchodu, moji rodiče a Samanta dohromady. Vypadali jinak, menší nějak. Kabát mé matky nebyl správně zapnutý. Samantiny vlasy byly v neupraveném drdolu, ne v obvyklém dokonalém stylu, na kterém vždy trvala. Můj otec vypadal unaveně způsobem, jakým jsem ho nikdy předtím neviděl. Má matka se k mně jako první přiblížila. Naomi, jen chceme pochopit. To je fér, řekl jsem jemně. Vysvětlím, ale jen pokud budete poslouchat. Všichni přikývli. Nechal si Zaru samotnou, řekl jsem. Neřekl si mi to. Neskontroloval si ji. Probudila se vyděšená. Myslela si, že je problém. Má matka vydala tichý zlomený zvuk. Nikdy jsem nechtěla, aby si to myslela. Vím, že si nechtěla, řekl jsem. Ale to se stalo. Samanta si skřížila ruce.
Byli jsme přetížení, Naomi. Sledovali jsme 3 děti, víš. Vím, přerušil jsem. Ale Zara není břemeno, které můžeš odložit, protože jsi unavený. Je to dítě. Moje dítě a zaslouží si cítit se v bezpečí. Můj otec si třel čelo. Takže to je všechno. Jen tak jsme venku na ulici. Ne, řekl jsem. Máš týden na to, abys našel místo. Jste dospělí. Důvěřuji, že to zvládnete. Vyměnili si pohledy, nepříjemné, odolávající, ale také smířené. Moje matka si jako první povzdechla. Opravdu jsme to dobře nepromysleli, řekla tiše. Mysleli jsme, že se po dni nebo 2 uklidníte. Nejsem naštvaný, řekl jsem. Mám toho dost. Nebylo žádné křičení, žádný dramatický odchod, jen tiché pochopení, že něco se rozbilo dávno předtím a já jsem konečně odmítl držet kousky pohromadě sám. Na konci týdne se odstěhovali. Ne s grácií, ale zvládli to. Paní Martinová občas podávala zprávy, ale přestal jsem se ptát. Nepotřeboval jsem vědět, kdo je na koho naštvaný nebo který kus nábytku se do pronájmu nevejde. Tato část příběhu už nebyla moje. Zara a já jsme se vrátili do domu o pár dní později. Cítilo se to jinak. Tentokrát ticho v klidném smyslu, ne v osamělém. Procházela z místnosti do místnosti, dotýkala se známých předmětů, jako by kontrolovala, že jsou stále její. To je opravdu náš dům teď? Zeptala se. Ano, řekl jsem. Náš a společně jsme zařídili její pokoj. Světýlka, kresby, povlečení s liškami, které si vybrala. Zeptala se, jestli je někdy necháme vrátit. Ne, pokud to nebudeš chtít, řekl jsem. A jen tak, aby to bylo bezpečné. Přemýšlela o tom, pak přikývla. Té noci jsme udělali těstoviny a sledovali ohňostroj v televizi. Usnula mi na klíně dlouho před půlnocí. Rozhlédl jsem se po pokoji. Ten samý dům, ale nějak lehčí, tišší hodiny. A poprvé po dlouhé době se budoucnost cítila jako něco, co si můžeme vybrat. Šel jsem příliš daleko, nebo nedost daleko? Dejte mi vědět v komentářích a přihlaste se k odběru.